Bůh poslal anděla Gabriela do galilejského města Nazaret k paně jménem Marie. Když přišel, řekl: Zdravím tě, milostí obdařená, Hospodin s tebou. Neboj se, Marie, vždyť si nalezla milost u Boha. Hle, počneš, porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Narození Ježíše Krista se událo takto. Jeho matka Marie byla zasnoubena Josefovi, ale předtím, než se vzali, se ukázalo, že je těhotná z Ducha svatého. V těch dnech vydal Cézar Augustus nařízení, aby v celé říši proběhlo sčítání lidu. Všichni se tedy šli dát zapsat, každý do svého města. I Josef s Marií se vydali do města Davidova, zvaného Betlém. V tom kraji byli pastýři, kteří pobývali pod širým nebem a drželi noční hlídky u svého stáda. V tom před nimi stanul Hospodinův anděl a ozářila je Hospodinova sláva. Nebojte se, zvěstuji vám velikou radost pro všechny lidi. Dnes se vám ve městě Davidově narodil Spasitel. A toto vám bude znamením. Najdete děťátko zavinuté do plenek, ležící v jeslích. Ježíš se narodil v judském Betlémě za dnu krále Heroda. Tehdy do Jeruzaléma přišli mudrcové z východu. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, je předcházela, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Ježíš, on zachrání svůj lid od jejich hříchů. Immanuel, Bůh je s námi. To, že se blíží Vánoce, se pozná mimo jiné podle toho, že se objevují vánoční světýlka na ulicích, v oknech, v obchoďácích. Čím rychleji se stmívá, čím víc je tma, tím víc máme potřebu svítit kolem sebe. A kousek od Hradce v tom máme doslova rekordmany. V jednom rodinném domku v Libišanech i letos odvinuli 0,5 kilometru prodlužovaček a do bezmála 400 zásuvek zapojili 5 kilometrů světelných řetězů a rozsvítili 154 tisíce žárovek. Světlo je symbolem Vánoc téměř 2000 let, protože Ježíš. Jeden z nejbližších Ježíšových přátel, Jan, když psal svoje evangelium, které je pojmenované podle něj, evangelium podle Jana, tak ho otvírá vánočním příběhem, na který se dívá z takového dost speciálního úhlu. Můžeme se tam dočíst, na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha, to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. V něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Bylo tu pravé světlo, které osvěcuje úplně každého člověka. To přicházelo do světa. Na světě byl, svět skrze něj povstal, ale svět ho nepoznal. Svět ho přehlídnul, svět ho ignoroval. Světlo tak často považujeme za něco tak samozřejmého, že je jednoduchý si ho nevšimnout. Světlo, díky kterému můžeme vnímat, jak nádherný a barevný je svět kolem nás. Světlo nám pomáhá vychutnávat si život. Je dokázáno, že mnohem víc lidí trápí deprese v té severní části světa, kde noc trvá 6 měsíců v roce. Pro člověka a taky pro drtivou většinu rostlin a živočichů je světlo úplně tou nejzákladnější podmínkou pro život. A Jan říká, že Ježíš je světlo. V něm byl život a život byl světlo lidí.
Ke svému životu naprosto bezpodmínečně potřebujeme znát Boha. A já vím, že některý z vás jakoby fungují na solární baterky. Nemáte rádi sichravý podzim a už vůbec nemusíte zimu. Sluneční světlo se můžeme pokoušet různě nahradit, jakože něco rozsvítíme nebo půjdeme do solárka, ale nikdy to není tak úplně ono. Tamhle sedí Danka Chovaňok a já tuším, že jak jsem otevřel tohle téma, tak jsem jí trošku vypnul, protože v hlavě teď listuje nějakým katalogem cestovní kanceláře a vybírá si, k jakému moři odletí a uteče od té zimy letos, v prosinci nebo v lednu. No a já si myslím, že udělat něco takového, to je 100% lepší než nějaká náhražka. Vztah s Bohem se taky můžeme pokoušet něčím nahradit. Ale nikdy to nebude ono. Ježíš, ten Ježíš narozený o Vánocích, o sobě později prohlásí. Já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. Je to málo se pár dní v roce kolem Vánoc rozplývat nad tím malinkým Ježíškem na slámě. Chceš mít život? Chceš mít skutečný život? Pak následuj Ježíše. A někdy světlo ignorujeme, zavíráme před ním oči, dokonce se před ním schováváme, protože nás dráždí, je nám nepříjemný, obtěžuje nás. Červený světlo na semaforu, když pospícháme. A pak jednou pokuta nebo bouračka. Sluneční paprsky, když se nám nechce vstávat z postele. Schováváme se před sluncem. Chceme mít zavřený oči, nechce se nám vůbec nic dělat. No a potom problém ve škole nebo problém v práci. Blikající trouba, že je potřeba, že už je na čase vyndat z ní cukroví. No jo, jenže já mám rozkoukaný 3 oříšky pro Popelku, takže doufám, že to té troubě ještě chviličku vydrží. A potom v lepším případě omluva rodině letos Slinecký nebude, v horším případě jiný světlo, blikající světýlko hasičského majáčku. A nebo, pánové, svítící kontrolka na přístrojové desce v autě. Jestli jste osobnostní typ jako já, tak jí máte tendenci přelepit náplastí, aby vás tak neiritovala. Je to něco, co vás ruší při jízdě a zbytečně rozptiluje. No a potom mastnej účet v autoservisu. A můžete vyhlásit sázky, co mě potkalo tady z těch variant letos před Vánocema. Ale to je na úplně jiný vyprávění a na úplně jiný příběh. Rozhodně platí, že je dost světel a světýlek, který se nevyplatí ignorovat. A Jan říká, že Ježíš je světlo. Bylo tu pravé světlo, které osvěcuje každého člověka, ale svět ho nepoznal. Nevšiml si ho. Zavřel před ním oči. Když se rozsvítí, když někde rozsvítíte, tak je najednou vidět, co se skrývá v těch různých temných zákoutích. Nepořádek v srdci, charakterové vady, zlozvyky, lži, sobectví, prostě hřích. Když někoho pozvete domů na návštěvu a nestihli jste úplně ten vánoční úklid, nestihli jste uklidit a víte, že v tamhle tom rohu vám zůstala nějaká pavučina nebo že jste úplně nevytřeli, tak rodině řeknete, necháme svítit jenom adventní věnec. Jo? A návštěvě řeknete, uděláme si takový intimčo. Ono se to dá nějakou dobu schovat. Ale když rozsvítí Ježíš, tak to může být hodně nepříjemný, když je vidět, co je v nás.
A Jan nenapsal jenom evangelium, napsal taky několik dopisů a hned do toho prvního napsal. Toto je poselství, které jsme slyšeli od něj, od Ježíše a které vám předáváme. Bůh je světlo a není v něm žádná tma. Říkáme-li, že s ním máme společenství a přitom žijeme ve tmě, lžeme a nežijeme v pravdě. Žijeme-li však ve světle, jako je on ve světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. Říkáme-li, že hřích nemáme, klameme sami sebe a není v nás pravda. Když ale své hříchy vyznáváme, Bůh je věrný a spravedlivý, odpustí nám naše hříchy a očistí nás od každé nepravosti. Ježíš je světlo, který na začátku, když pravdivě posvítí do našeho života, tak může dost nepříjemně štípat do očí. Když pravda svítí do tmy, tak to prostě bolí. Když se ale rozkoukáme, vidíme, že Ježíš je zároveň světlo, který přináší řešení. Představte si světlo, který vám chce pomoct uklidit. Představte si světlo, a i o tom slunečním světle to platí, že uzdravuje, že má léčivý účinky. Potřebuješ odpuštění. A to není otázka. To je konstatování. Potřebuješ odpuštění. Tak se přestaň snažit přežít ve tmě. Přestaň si to komplikovat a udělej skok do života. Vyznej svoje hříchy Bohu. Popros Ježíše za odpuštění. Poentou Janova vánočního vyprávění je, že Ježíš přišel, aby rozsvítil tvůj svět. Nejenom, aby rozsvítil tenhle svět, ale aby rozsvítil tebe. Aby rozsvítil tvoje srdce, aby rozsvítil tvoji duši, aby rozsvítil tvůj život. Minulý týden jsem potkal jednoho ze svých přátel a tak trošku symbolicky, to bylo v takový sešeřelý chodbě a podle výrazu se neměl moc hezky, tak jsem se zeptal, těžký den? A odpověď byla, těžký život. Někdy to tak vypadá. Všude jenom tma. Jsme obklopení tmou a z té tmy na nás šeptají hlasy, nemůžeš, nechceš, neumíš, nezvládneš. Je ti smutno, je ti těžko, je ti úzko. Jan ale říká, že Ježíš je světlo. Světlo, který ti ukazuje cestu. Světlo, který ti přináší naději. Ale možná především světlo, který zahání tmu. Tma v přítomnosti toho světla nedokáže vydržet ani chvilku. Je to světlo, který ti dělá prostor. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. I když se tma snaží to světlo uhasit, nějak ho udusit, přemoct, přeprat, obklíčit, uvěznit, sfouknout, tak tma na to nemá. Problémy to nedokážou, lidi to nedokážou, démoni to nedokážou. To světlo ve tmě svítí a tma ho nedokáže pohltit. Ježíš je tvoje světlo i v ty nejtemnější dny. To je něco, na co se každý z nás může spolehnout. To je něco, na co se můžeš rozhodně spolehnout i ty.